Tak co se týče letiště Hradec Králové, tak tady je potřeba říct, že letiště Hradec Králové je jinak orientované než letiště Pardubice. A já jsem rád, že s panem ředitelem jsme dokázali se dohodnout na segmentaci trhu, to znamená, každý z nás se zaměřuje na jinou oblast. A díky tomu obě letiště mohou vzájemně fungovat, byť jsou od sebe vzdálený zhruba 25 kilometrů. V Hradci Králové převládá zejména malá letecká doprava, orientace na letadla small business jet, middle class business jet, obchodní letecká doprava, cestujících, individuální doprava a pak samozřejmě pilotní výcvik. To znamená, my v tom období té koronakrize jsme na tom byli oproti třeba kolegům z Pardubic lépe, protože jsme nebyli tolik závislí na přepravě osob. Naopak se nám zvýšil počet přepravených osob v té individuální malé obchodní letecké dopravě, protože lidé, samozřejmě ta velká doprava byla omezená, ale naopak ta malá doprava, řekněme v letadlech pro 6, 7, 8, 12 cestujících, byla dostupná a mohlo to fungovat. To znamená, tam jsme v této oblasti jsme měli i mírný nárůst. A co se týče karga, my jako letiště Hradec Králové se orientujeme zejména na malé kargo, nebo nechci říct zejména, ale pokud se orientujeme na kargo, tak je to malé kargo, to znamená přeprava, řekněme, jedné drobné palety s rychloobrátkovým zbožím, jedná se třeba o zásobování továren v okolí nebo v Královéhradeckém kraji, to znamená malý balíček, který se rychle doveze na letiště a rychle se distribuuje dál. To znamená, my nejsme ani vybaveni na velké kargo, ani na to cílit nebudeme a není to náš segment trhu. No, velice děkuji za odpověď. Samozřejmě bude potom pro vás prostor na otázky, i když jak vidím, tak spíš to bude právě od toho stolku s dobrým vínem a jinými nápoji. Každopádně, mohla bych vás tady poprosit, jestli byste šel opět sem ke stolku a vlastně máte i svůj připravený blog a jsem Já bych vás, vážení dámy a vážení pánové, já bych vás ve stručnosti chtěl seznámit s letištěm Hradec Králové, s nabídkou služeb a orientací letiště a s plány do budoucna. Stručně orientace letiště Hradec Králové v rámci České republiky, jeho umístění a pohled na letiště jako takové. Zde pohled na jižní část letiště, kde je zázemí těch největších firem na letišti. A stručná charakteristika letiště. Jsme veřejné vnitrostátní letiště a neveřejné mezinárodní letiště, umožňující provoz letadel do rozpětí křídel až 24 metrů. Provoz máme jak ve dne, tak i v noci. Disponujeme dvěma dráhami 2400x60 metrů, to je betonová dráha a travnatá o rozměrech 800x25 metrů. Co se týče orientace oboru na letišti v Hradci Králové, firmy, které u nás působí, se orientují zejména na vývoj, výrobu a opravy letadel a jejich komponentů. Dále u nás sídlí i výzkumné pracoviště v oblasti turbovrtulových motorů. Letiště je zaměřeno, jak už jsem říkal, na pilotní výcvik a obchodní leteckou dopravu. To znamená, je to trochu jiná orientace, než má letiště Pardubice. Letiště jako takové nabízí kompletní služby spojené s odbavením cestujících, s jejich ubytováním, s krátkodobým ubytováním, hangárováním letadel, a to jak ve vnitřních prostorách, tak i ve venkovních. Spolupořádáme letecké dny a rok 2021 nám ukázal, že letiště Hradec Králové se dá využívat i k dalším činnostem, nejenom k provozu letadel, a plochy, které máme k dispozici, se dají využít i pro uskladnění vozidel, testovací jízdy a tak dále. To znamená, to jsou věci, které nám otevřely další možnosti, kterými se můžeme rozvíjet. Jenom krátký pohled na nejdůležitější akce, které v Hradci Králové se pravidelně pořádají, ať už jsou to letecké dny, helikopter show, CIAV, navigační soutěž Petra Tučka, a největší akce, kterou pořádají letecké služby, tak je to ten Open Skies for Handicapped, což je akce, kterou pořádáme ve spolupráci se vzdušnými silami armády České republiky, Královéhradeckým krajem a statutárním městem Hradec Králové. A v průběhu jednoho dne jsme schopni zabezpečit vyhlídkový let až 700
osob s tělesním nebo jiným zdravotním znevýhodněním. Takže je to charitativní akce, podporovaná jak městem, tak i krajem. A co se týče budoucna a směřování letiště Hradec Králové, jedná se o studii inženýra architekta Pavla Zadrobírka, která navazuje na právě plánovanou výstavbu severní tangenty, která má napojit letiště Hradec Králové na klíčové komunikace v rámci města a Královéhradeckého kraje. Studie definuje i plochy, které budou určeny pro další výstavbu, pro hangáry, pro výzkumná pracoviště, pro výrobu v oblasti leteckého průmyslu. Co se týče této studie a vůbec tohoto záměru, my si od tohoto záměru slibujeme, že se zvýší atraktivita letiště Hradec Králové a samozřejmě stoupne i podíl obchodní letecké dopravy, to znamená té individuální obchodní letecké dopravy, to znamená přeprava cestujících zhruba do počtu zhruba 12 cestujících na palubě. To je ta orientace, na kterou my cílíme. Samozřejmě očekáváme od této studie a v případě její realizace i zvýšení atraktivity letiště z hlediska výzkumu a vývoje, spolupráce s akademickými pracovišti. A jak už jsem říkal tady na začátku, jsem rád, že jsme s panem ředitelem si takto rozdělili segment trhu a v této době si vzájemně nekonkurujeme, naopak si vzájemně pomáháme a ještě jednou i díky Hospodářské komoře Pardubického kraje, s kterou úzce spolupracujeme a pomáhá nám oběma v této nelehké době. Děkuji.